Mange XO Triple Cask Blend. Je to jeden z prvních rumů, které mi otevřely světa v rámci britského rumového stylu. Ano, a jedná se o rum z Barbadosu od velmi tradičního výrobce, který staví svůj marketing nejenom ten na první zmínce o destilaci rumu na tomto místě na opatství Mount Gilboa. Je to tady rok 1703 a v tomto roce s největší pravděpodobností v tomto místě rostla cukrová třtina, zpracovávala se a destiloval se rum. Pojďme se ale podívat na tuto láhev dnes. Jedná se vlastně o blend jak kolonových, tak kotlíkových rumů, to znamená, co týče destilace, princip produkce lehčích, ale také těžších a výraznějších destilátů je zde zastoupen obojí. Následně rum zraje 5 až 17 let v třech typech sudů, jak už název napovídá. Je to takzvaný ex-bourbon, ex-americká whisky a ex-koňak. Všechno tyto tři sudy z tohoto rumu udělají poměrně hezký, líbivý, elegantní, nenáročný rum v rámci britského rumového světa, jestli to takhle můžu nazvat. A pojďme se podívat, jak to chutná a voní. Ve vůni je krásně vlašský ořech, to je typické pro Barbados. Kakao, tabák, dřevo, trochu med. Chuť potvrzuje zejména takový ten vlašský ořech, občas někdo z vás říká mandle opálená, že tam to hodně jako vyčnívá, což je subjektivně přesně ten dojem, který i já mám z těch rumů. A ano, jasně, dřevo, sudovost, karamel, takový lehce medový tóny, subjektivně vnímáte ten rum, že je jakoby lehonce sladký, příjemný, ale jedná se přitom o vlastně suchý destilát. Jasně, takový tabákový tóny, možná i trochu to kakao v chuti. Nicméně je to velmi líbivý, nenáročný rum v rámci britského rumového stylu. To znamená, kdo chcete začít z rumy tohoto typu, tedy s Britama, a je to ideální začátek. Na zdraví.